těch posledních velmi vzrušených dnech trochu zapadlo jedno výročí, které stojí za to připomenout. Je to 94. výročí úmrtí tvůrce ekonomického zázraku Československa Alojze Rašína. Alois Rašín byl velmi tvrdý ekonom, který oddělil naši měnu, okolkoval koruny a stal se vlastně otcem proti všem, proti velkokapitálu, proti Englishovi, proti svým souputníkům tvrdé československé měny. Česká koruna byla jednou z nejtvrdších a nejméně zadlužených měn nejenom v té době Rašínově, ale i v té době pozdější těch sociálně-demokratických vlád, i v době totality, právě proto, že ten rašínovský odkaz přežil vlastně až do dnešní doby. Mělo by to být velký návod pro dnešní diskuzi o euru, protože česká koruna je nadále relativně pevná, relativně málo zadlužená, a ten rašínovský odkaz by měl nám napovědět, jakým způsobem se chovat k případnému vstupu do eurozóny, a já jsem proto, abychom si charakter té české rašínovské koruny podrželi i dnes.